místnosti pankrácké věznice byla popravena Olga Hepnarová, žena vražetkyně, která se rozhodla pomstit svému okolí za svůj podle ní nepodařený život. Proto si v den svých 22. narozenin vypůjčila nákladní automobil, se kterým pak dojela na Strossmayerovo náměstí, kde vyčkala, až na chodníku bude větší dav lidí. Do něho pak svým nákladním automobilem najela. Způsobila veliký masakr a utrpení. Zde byla 12.3.1975 Olga Hepnarová popravena. Ten nákladák přibrzdil, viděl jsem to na brzdovém světle. A když jako přibrzděním se dostal až k chodníku, nebo možná na chodník, to nevím už přesně, tak přidal a vjel do lidí. Viděli jsme nějak z dálky jako nákladní vůz, ale nenapadlo by nás, že ona najednou vjede na ten chodník. Bylo vidět na sajtnách, jo, bylo vidět, že hlavně brala lidi těma sajtnama, protože ty sajtny byly celý odkryvé. Vlastně jsem to psychicky nevydržel a sebral jsem se z toho místa, jsem odjel. Asi den nebo dva jsem nešel do služby, jsem nejezdil, musel jsem se z toho dostat. Dneska ještě, když vidím veliký nějaký auto, slyším, tak se mi to tady sevře úplně, je to hrozný. Začaly mi blikat všechny úrazovky prostě a na dispečing. Začali chodit lidé prostě a oznamovat, že se stalo neštěstí na obráncu míru na ulici. Nyní Milady Horákové, že tam nějaká dívka s Erénou, s autem narazila do lidí. Bylo 10. července 1973. 22letá dívka najela s nákladním autem do davu lidí, čekajících na tramvaj. Řidička srazila 30 mužů a žen, z toho 3 byly na místě mrtví. 5 posléze zemřelo v nemocnici. Většina ostatních byla vážně zraněna. Ulice byla uzavřená od Letní, od zhora až po spod dolů. A tahle ta dívka tam stála s policajtama, když jsem ji viděla, tak jsem zjistila, že vlastně je to dívka, která pracovala s mojí maminkou, že je to ta Olina Hepnarová. Prosím, abyste přijali tento dopis jako dokument. Toto je má zpověď. Já, Olga Hepnarová, oběť vaší bestiality, odsuzuji vás k trestu smrti přejetím a prohlašuji, že za můj život je x lidí málo. Olga Hepnarová postavila samu sebe do role mučednice a mstitelky. V tomto dopise, který napsala 2 dny před činem a poslala do několika novin, detailně vysvětlila, jak hodlá čin, který u nás nemá obdoby, uskutečnit. Byl to však výplod chorého mozku duševně nemocné dívky nebo bezcitný plán vražetkyně. Měl Olgu Hepnarovou čekat soud a trest nebo psychiatrická léčebna? Zůstal sedět v autě, neutekla, nejevila známky nějakého velkého rozrušení, seděla a s nikým nekomunikovala. To ale trvalo dlouho, za nějakou dobu začala tvrdit, že to udělala úmyslně, bez bližšího vysvětlení. Byla jsem přesvědčena, že jsem zabila dost lidí. A tak nějak jsem pojednou pocítila spokojenost nad tím, že se mi to povedlo. Začala mluvit o tom, že no, abych vzal na vědomí, že ona se ve svém životě cítí jako Prieglknabe, tak toto řekla německy doslova. Což přeloženo do češtiny znamená, že se cítila jako jakýsi takový otloukánek,
No a dokonce říkala, že se cítí jakýmsi takovým mluvčím těch Prýglknábů a že těm, že té společnosti chce dát na vědomí, tak ano, my Prýglknábové tady jsme, my Kotloukánci tady jsme, je nás hodně a já musím, nebo já jsem chtěla nějakým způsobem dát najevo, že tedy by se s námi mělo počítat a že tedy ta lidská společnost by se k nám, jako říkala, že jo, měla chovat daleko lepším způsobem, než se chová. Policie vlastně v té době veřejná bezpečnost vlastně chtěla otevřít ubytovnu, ubytovnu jsem otevřela a chtěli vědět, co, jako čím se zaobírala, co, jako motivem, co mohlo být. A je pravda, že tam měla spoustu psychologických knih, takových strašně těžkých, já nevím, to, co člověk normálně nečte. V dusivé atmosféře 70. let, kde nebylo místa pro cokoliv individualistického, nenašla nikoho, kdo by jí dokázal porozumět. A tak chtěla veřejnost šokovat. Její čin měl být velkým zadostiučiněním za útrapy, které musela prožít. Už nechtěla být Otloukánkem. Je 9. července 1973 a vy posloucháte podvečerní vysílání Československého rozhlasu stanice Hvězda. Olga měla ze všeho nejraději své auto značky Trabant. Měla ve zvyku v něm bezcílně jezdit celé hodiny po okolí Slapské přehrady. Jízdy Trabantem byly zřejmě nejšťastnější okamžiky v jejím životě. Den před svým osudovým činem se naposledy projela oblíbenými místy. Pak, na Slapské přehradě, schodila svůj Trabant ze skály. Do 13 let jsem vyrůstala v pařátech takzvané dobré rodiny. Jsem byta a týrána. Hračka dospělých a oběť školních dětí. Mám přezdívky. Mumie, Tarzan, nalomený anděl. Moji trapiči jsou nemilosrdní. No, ze spolužáky moc nevycházela. Právě proto byla taky přeřazená z té jedné třídy, kde teda byl jiný třídní učitel do mé třídy. Já jsem teda osobně s ní vycházela docela dobře, jo, protože jsem se s ní bavila různě o problémech, které ona měla, a ona ke mně získávala tak nějakou důvěru. Takže já jsem s ní vycházela celkem dobře, spolužáci už méně teda. Do 6. třídy měla vyznamenání, tak v 7. třídě se její prospěch zhoršil. Právě snad tím, že nebydlela s rodiči a byla vychovávána dědečkem. Byla zvláštní, opravdu byla nějak zvláštní už v tehdejší době. Setkal jsem se zejména s její maminkou, byla to lékařka. Působila na mě tím způsobem, že jsem se již tenkrát domníval, že v té rodině byl jakýsi takový duševní, psychický chlad. Ta paní doktorka nikdy nejevila známky nějaké lítosti, nebo překvapení, nebo snad nějaké zloby vůči ní, jakožto vůči své dceři. Neustále měla jeden na ten týž pohled. Cítil jsem v té rodině určitý chlad. Dospívající Olze postupně narůstal zmatek a poté vztek vůči rodičům. Cítila, že otec i matka mají raději její sestru. Začala se proto zabývat myšlenkami na pomstu. To se vyvíjely tyto postoje už od dětství. Nezapadla nikdy do žádného kolektivu. Neměla nikdy nějaké kamarády, kamarádky. Vždycky byla taková samotářská, uzavřená. Byly tam rysy agresivní u ní. Ty byly tak výrazné, že z nenávisti k sestře dokonce podpálila chatu, v níž ta sestra spala, s úmyslem ji zabít.
Byla to jen nenávist nebo první projevy duševní choroby? K neúspěšnému pokusu o zabití vlastní sestry se Olga přiznala až po svém tragickém činu na Letné. Posloucháte stanici Hvězda. Je 10. července, 9 hodin dopoledne. Objevila se s tím, že by si chtěla půjčit nákladní vůz. Tak jsem provedl nejdřív zkušební jízdu. To jezdila tak perfektně, protože u RN je špatný řazení, tam se vždycky špatně řadilo. A i řidiči z povolání nedokázali pořádně prostě řadit. Ona řadila jak z partesu. Toho dne se rozhodla, že tento čin provede. Vyhlížela si nejdříve v Praze nějaké místo, kde to bude příhodné. S tím, že tedy počká, až tam bude více lidí a že tam do nich přímo najede. Prostě po té zkušební jízdě jsem s ní sepsal smlouvu, která se dělala s každým, kdo si tady počoval vůz, a jela. Pokud má paměť sahá, jsem osamělá. Nemám přátele a nikdy mít nebudu. Jsem zařazena do života plného výsměchů a křivd. Když bylo Olze 13 let, rozhodla její matka, že svou dceru předá psychiatrům. Olga strávila poslední rok základní školy v dětské psychiatrické léčebně v Opařanech u Tábora. Dodnes zůstalo nevysvětleno, proč byla inteligentní dívka umístěna do jednoho z nejtěžších zařízení pro vážně poškozené děti. Po 10 měsících byla jako údajně vyléčená vrácena rodičům. Její nenávist k lidem se ale vystupňovala. Později tvrdila, že jí zde ostatní dívky mučily a byly do krve. Ona nabila takovou nenávist vůči řadě lidí, kteří nejednali podle jejich představ. A když už s tímto pocitem a priori přistupovala k dalším lidem, s nimiž se setkala, tak pochopitelně, že mohla vyvolat negativní reakce u těch lidí. Takže se kupila v podstatě taková nešťastná chyba dál a dál, až to vyvrcholilo jejím rozhodnutím, že teda ty lidi zabije. Olga žila ve světě, který ji podle jejich představ zcela bezdůvodně nenáviděl. Cítila se týrána rodinou, ve škole a později i v učení. Tvrdila, že neznámí lidé ji na ulici zbyli, že všichni z jejího okolí na ní plivou, nenávistně koukají a chtějí jí ublížit. Toto je ubytovna, ve které jsem bydlela s Olgou Hepnerovou v roce 1973. Bydleli jsme spolu na jednom pokoji. Málo kdy promluvila. Většinou myslím si, že mi řekla tak jenom ahoj. Ale je pravda, že když jsem třeba přijela od rodičů, protože jsem jezdila k rodičům a přivezla jsem si třeba od maminky bábovku, tak měla, tak poděkovala a snad si pamatuju, že to byl jediný úsměv, který tehdy ona vlastně, nebo jedenkrát, kdy se usmála, ona se skutečně neusmívala. Došlo u ní k takové abstrakci, zobecnění, že vlastně ti lidi všichni jsou darebáci a jsou zlí. A takže jedno, jestli se pomstí a zabije 10 konkrétních lidí, kteří něco udělali, anebo jestli udělá nějaký takový čin na obecné rovině. Ano, tohle je pokoj, ve kterém jsme s Olgou spolu bydleli. Já jsem bydlela tady na té válendě. To bylo moje lůžko, Olgy bylo to lůžko vedle a pak i skřínky jsme měli, pravda, křížem. Já jsem měla tu u okna, ona měla tuto skřínku tady blíž k těm dveřím. Především si nějak původně říkala, že by eventuálně mohla vykolejit vlak někde.
což se jí zdálo složité. Byla jenom zvláštní. Tím, že dokázala třeba, co říkali děvčata, když si přišla pro peníze, že dokázala stát u okýnka tak dlouho, až si prostě někdo všimnul, že tam stojí. Ona sama by nikdy neřekla, že tam stojí a čeká, že si jde pro peníze při výplatě. Dále si udělala takový plán, že by mohla na Václavském náměstí ze střech odstřelovat lidi, kteří chodí po náměstí. Což ale byl zase další problém, neboť si potřebovala opatřit nějakou dobrou zbraň s dalekohledem. Vím, že přijela večer asi tak v 10 hodin. Vím podle druhý spolubydlící, že s tou ještě mluvila. A vím taky, že mě, protože jsem, jak jsem přišla domů, tak jsem usnula jen tak. A ona vyndala mě deku, přikryla mě, abych tam neležela jen tak skrčená. A ještě mluvila právě pak s tou Mílou a odjela. Už jen vítr o tom ví. Často, když... Posloucháte stanici Hvězda. Je 10. července, 12 hodin. S vypůjčeným nákladním autem Praga RN Olga Hepnerová projela Karlínem, Holešovicemi, Dejvicemi, až zaparkovala na Petřinách. Po cestě si auto zkoušela. Na provedení svého činu měla ještě čas, proto si lehla na sedadla Pragovky a na hodinu usnula. S Olgou Hepnerovou jsem se poprvé setkal tady na Olešku. Ona se sem dostala takovým zajímavým způsobem, přišla od vlaku a na zádech si přinesla materiál na stavbu své chaty a začala si tady stavět na stráni chatičku. Sama teda. Olga nenašla štěstí v Praze a tak se rozhodla utéct od lidí na samotu. Koupila si pozemek v osadě Oleško nedaleko Slapů. Ani tam ale neuniká své osamocenosti a nenávisti. Strašně ráda házela nožem a sekyrkou do stromů. To mě taky učila svýho času. A to bylo taky poměrně nezvyklý, že jo, pro dívku. A tak když teda zrovna nebyla tma, tak házela sekyrkou nebo nožem, anebo si teda večer četla ty knížky filozofické. Pro mě byl takový nejvýraznější zážitek, to ona byla velmi zvláštní, když se dostala někam na nějaký místo rozhledu nebo na vyhlídku, že tady kousek je vyhlídka a ona na té vyhlídce říkala, tady bych Vladimíra se chtěla pověsit na ty dráty, jet nahoru a dolů a dívat se do sluníčka a, nebo vrhnout se dolů a nic by se mi nestalo. Ona měla takovou jako tendenci létat nebo tak nějakým nadpřirozeným způsobem se chovat. Právě v Olešku se rozhodla pro svoji pomstu. Byla osamocená, bez rodiny, přátel, bez partnera, kterého by milovala. Aby mohla svůj záměr uskutečnit, začala pracovat v pražských komunikacích jako řidička nákladních aut. Čekala na příležitost a zároveň ještě doufala v něčí pomoc. Jako když se ženská dostane do pánského kolektivu, tak je to vždycky o něčem jiným. Že? Vždycky se dá říct, že vlastně ty chlapi si vždycky něco najdou, z čeho by si z té ženské dělali srandu, když teda ještě tohleto děvče bylo takový plachý, zaražený, takže tam se vždycky něco našlo. Posloucháte stanici Hvězda. Je 10. července, 13 hodin. Nebo ti dá ke smyslu. Olga Hepnerová se vydává na cestu smrti, na jejímž konci bude 8 mrtvých a mnoho raněných. Z Petřin projela na Letnou a pak dolů tehdejší třídou obránců míru. Vytipovaná zastávka tramvaje byla až na konci, u Štrosmajerova náměstí. Ona trestala v podstatě ty své nepřátele, tedy lidi. To přece ty případy těch vrahů, které známe z novin, jak vylezou na střechu supermarketu a teď se samopalu postřílí spoustu lidí, to jsou stejné osobnosti. Odborně řečeno schizoidní, hysterické, agresivní a ještě tam bývá takové to sexuální nějaké postižení. Olga zjistila, že je lesbická. To pro ní znamenalo další životní trauma. Opakovaně proto hledala pomoc u psychiatrů, naposledy jen pár týdnů před činem. Ale ani jeden odborník s ní nedokázal navázat kontakt. Olga propadla zoufalství. Ona měla později i teda partnera, proto je to takové nezralé, s kterým měla problémy s
se sexuálním vyvrcholením, teda s orgasmem, při pokusu o nějakou léčbu nebyla spokojená, protože to jsou věci, které jsou na dlouhé lokty. Když jí nepomohli ani lékaři, neviděla jinou cestu, než uskutečnit svůj plán. Prodala chatu v Olešku, přestěhovala se na ubytovnu a poslední týden před činem nechodila do práce. Byla v hluboké depresi. Je 10. července, 13 hodin, 30 minut. Mám tedy na vybranou. Zabít sebe nebo zabít druhé. A rozhoduji se takto. Oplatím svým nenávistníkům. Kdybych odešla jako neznámý sebevrah, bylo by to pro vás příliš laciné. A v tu ráno přišel takový veliký silný pán při jako po chodníku a najednou jelo to auto a srazilo ho. Jak ho srazila, tak srazil mě a Věrku a další. A jsem otevřela oči a teď se takhle podívám a vidím, jak to auto prostě jede pořád na ty lidi. My jsme nemohli, nikdo nemohl prostě zakřiknout pozor nebo něco, to prostě se nedalo. Neštěstí bylo právě v tom, že zabíral automobil celou šířku toho chodníku, takže kdo na něm stál, ten byl zasažen. Člověk neví přesně, kolik tam tenkrát bylo těch lidí, ale opravdu ten křik a ta zoufalost těch lidí byla neskutečná. Tam jako vyprávět i po těch letech není nic příjemného. No. Byl tam zmatek, poněvadž v té době bylo na té Belkretce dost lidí, kteří toho byli svědky, tak tam byl zmatek, možná některý lidi k tomu běželi, aby pomohli. A byl tam dost velký křik, kvílení, nebo tak nějak bych to nazval, těch zraněných. No a zůstala tam normálně sedět, až když přišli strážníci, odvedli ji, ale ona neřekla nic, jako aby měla lítost nějakou, no vůbec nic, úplně jako když to, a řekla, něco se jí jako ptali a ona říkala, já nenávidím lidi. Přišel jsem jednoho dne domů a tam seděl major Gusta a nějak, to jméno jsem zapomněl. A to byl člen toho, čemu se říká Mordparta, tedy ta parta, co vyšetřovala. A on mě požádal, protože jsem byl soudním znalcem, abych jel s ním, že bude vyslýchána žena, která se dopustila hromadné vraždy. Byla Olga Hepnarová duševně nemocná, nebo byl její tragický čin důsledkem rozumové úvahy? Mezi lidmi se dokonce šířily pověsti o tom, že šlo o politický protest proti normalizaci. Pravdu měli najít znalci z oboru psychiatrie. Pokud by Olgu uznali za duševně nemocnou, nemohla být souzena. Jiné rozhodnutí se v jejím případě prakticky rovnalo rozsudku smrti. Já bych vám mohl jenom říct, že to nebyla dívka tedy zcela normální, ale byla na pokraji normy, tedy se říká marginální. To zásadní bylo naprosto jasné. U té nešťastnice byla základní věc její osobnost. Osobnostní struktura, která byla bohužel nepříliš dobře konstituována. Její osobnostní vlastnosti, které měla, ji dovedli k tomu, jak už jsem říkal, hrůznému činu. Nebyla duševně nemocná. Nejednalo se o ní o nějakou psychózu, to je onemocnění, že by jednala pod vlivem halucinací nebo bludů. Plná soudní síň, zřejmě tam byli příbuzní těch obětí pravděpodobně a možná přátelé taky nějaký toho děvčete. A atmosféra tam byla dost taková napnutá.
Ona ani před tím soudem neprojevila v žádném případě nějakou nejen účinnou, ale normální lítost. Vždycky tvrdila, ano, udělala jsem to správně, kdybych k tomu měla další možnost, opět bych to udělala. A spíš jsem udělala tu chybu, že zemřelo lidí málo. Pod tímto dojmem senát tehdejší šel rozhodovat o jejím potrestání. Dostala trest smrti. A ona jako řekla, že ho přijímám. Ona se jí ptali, jestli přijímám trest smrti. A ona řekla, ano, přejímám, protože já nenávidím lidi. Kdybyste mě zavřeli, tak to udělám ještě ve větším množství. Měl jsem takový pocit, že se i snad na ten trest smrti z nějakého důvodu těší. A to byl jenom můj pocit. U soudu se obhájce snažil znalecký posudek psychiatrů zpochybnit, neboť byl přesvědčen, že jeho mandantka trpí počínající schizofrenií. Soud ale posudek přijal a Olgu Hepnarovou odsoudil k trestu smrti. Olga trest přijala a svému obhájci zakázala, aby požádal o milost. Přesto rozsudek ještě musel být potvrzen. Vím a jsem informován o tom, že ten rok buď byl rok ženy, nebo něco takového, takže ona popravena být nemohla. A vím, že tehdejší předseda vlády Lubomír Štrougal otálel s podpisem velmi dlouho. Velmi dlouho. Na jaře 1975 byla Olga Hepnarová popravena. Svůj trest nesla klidně až do okamžiku exekuce. Bylo mě i líto, jakožto mladé dívky. Viděl jsem, že život by mohla mít před sebou. Nemohl jsem nic udělat proti tomu. Zákon je zákon, spravedlnost je spravedlnost a ta v tomto případě zapůsobila. A nakonec mám jedno směšné přání. Páni novináři, oznamte to veřejnosti. Nebo alespoň spisovateli Branaldovi, až bude psát příští knihu o dnešních zločincích. Děkuji. Olga Hepnarová. Na Vánoce roku 1964 otřásl socialistickým Československem hrůzný nález. Ve vlaku byla nalezena hlava muže oddělená od trupu. Pachatelkou této brutální hrůzné vraždy byla žena Irena Čubírková. Jsme možná zvyklí na to, že pachateli nejzávažnějších brutálních deliktů jsou muži. Zvykněme si na to, že i ženy, ať se nám to zdá neuvěřitelné, jsou schopny spáchat takovýto hrůzný čin. Podívejme se nyní na její příběh. Pane prezidente, vroucně vás prosím, v mene mojich 7 dětí a na náš ťažký život s ním, velmi, velmi vás prosím, dajte mi milost a nedávajte mi trest smrti. Svojho činu velmi lutujem. Pane prezidente, mám ešte malé deti, ktoré ma ešte potrebujú. Detem bez matky je ťažko a ja ich mám tolik ráda. Pane prezidente, ešte raz vás veľmi prosím, dajte mi milosť. Vopred vám veľmi ďakujem. Irena Čubírková. Stalo se to na Slovensku. Pan Kopčan nastoupil ve středu odpoledne do vlaku směrem na Bratislavu, jel do práce. Pověsil si kabát na sedadlo, hodil noviny s datem 9. prosince 1964 a jakmile se motorák rozjel, vydal se na toaletu. U kabiny stály dvě dívky a kabelka jedné z nich se houpala na klice. Pan Kopčan vešel. Jedno dňa popoludní okolo 4. jak se nemýlím, telefonoval operační důstojník z bývalé městské správy VB s tím, že treba jít na hlavné nádraží, lebo že tam vo vlaku je hlava. Já tak vím, že tam někdo išiel a potom z revom odtiaľ vyběhol zo strachu, že čo se tam nachádza. A konduktér, keď prišiel, našiel tam hlavu, divně dostal infarkt. To vím, že to se vtedy hovorilo. Bo to musel být strašný pohľad. Pan Štěpka mal oči vraj otvorené. A ten vlak potom išiel bez zastávky, teda oznámili to, a potom išiel bez zastávky až do Bratislavy. Ho dali na to 4. či 5. nástupisko a tam už čakali SMBáci, ktorí obsadili všetky
východy z tých vagónov a všetkých ľudí zadržali a legitimovali. Čo s tým ďalej? Sme to opatrne zabalili, aby sa z toho nič nestratilo a odviezli sme to na ústav. Bola približne vykonaná obliadka mŕtvoly, bola upravená hlava, spracovaná fotografia, skutočne približne, kde sa dalo opoznať, o koho ide. Naši sanitári vždycky majú nejaké líčidlá, tak sme to ešte aj zalíčili, aby sa mohla spraviť fotografia pre identifikáciu. A to jeden príslušník, ktorý tam bol, neviem, či bol z vyšetrovačky alebo z kriminálnej služby, povedal, že však on tú osobu pozná, že je to z Bolerázu tam na políčku, že ako bývajú títo obyvatelia. Mezitím hospodyně ze zmíněného statku oznámila na policii v Trnavě, že její druh Ambros Ščepka už 3 dny nebyl doma. Informace do sebe s hrozivou přesností zapadly. Zvláštní bylo, že Ščepkova družka, jakási Irena Čubírková, neprojevovala strach o ztraceného milého, ačkoliv se zvěst o záhadné vraždě ve vlaku roznesla i hned krajem. Ona byla podivně neklidná. Prehliadka sa začala od kuchyne. Prehľadali sme všetko, ale nakoľko to bola utúpaná zem, čierna, bol sneh. Keď sa chodilo dnúka, všade, všetko bolo mokré, krvné stopy tam nebolo nikde vidieť. V druhej miestnosti, ako spálni, sme našli na gauči malú kostičku. Zdalo sa, že je čerstvá. A na tej kostičke bolo pravdepodobné vzhľadom na ťažké poranenie hlavy a lebky, ktoré mal Ambros Ščepka, že to bola kostička z jeho hlavy, lebo skupinové sa zhodovalo. Krvná skupina B taká, ako mal Ambros Ščepka. No a potom sme prišli do vedľajšej miestnosti, kde bola len pec v tej peci. Bolo naházané od neho haraburdia ako železných predmetom, umývadla a také veci. Ako som teda stál pri tej peci, vtedy som cítil na nohy, jak mi pod kožu chsála z tej peci, teplo odtiaľ. No a keď prišiel šéf vyšetrovačky a doniesol teplomer, zistili sme, že vpredu je 32 stupňov tepla a vzadu až 38, keď sa posunulo. Tak sa pýtam toho chlapca, ktorý tam bol teda, že kedy piekli chleba. A ten mi povedal, my chleba v tej peci nepečieme. Teď už kriminalistům stačilo jen vrátit se na stanici a položit paní Čubírkové stejnou otázku. Na to si venkovská žena a matka 7 dětí vyžádala sklenici vody a přiznala se, že svého druha zabila, jeho tělo spálila a hlavu odnesla do vlaku. Vlaky a koleje křižovaly celým životem Ireny Čubírkové. Narodila se na moravskoslovenském Pomezí v rodině železničáře. Matka záhy zemřela a 6 dětí zůstalo jen s otcem, který ovšem pil a své dcery zneužíval. Skončil ve vězení a Irena v sirotčinci. Ve 14 odešla do služby a v 17 za prací do Německa. Právě tam poznala svého budoucího muže, Jana Čubírku, a ještě za svobodna mu porodila 2 děti. Svatba byla 10. října 45 v Trutnově. Paní Čubírkovou jako sousedku víceméně jsem znal a znal i moje rodina ještě daleko dřív předtím, než došlo k té příhodě. Chodila kolem našeho domu, ptala se na naše děti, byla k ním roztomilá, byla taková subtilnější, veselé povahy, vlasy měla vždycky, ve vlasech měla mašličku, někdy chodila se šátkem tím babským a celkem příjemná žena. No, tak působila na mě celkom takým dojmom takej zdravej, dedinskej ženy, rúžolícej. Pamätám sa na ňu relatívne dobre. Mala veľmi také bledomodré oči. Manželé Čubírkovi si v Trutnově nežili zle. Získali domek po Němcích a pořídili si další 2 děti. Obuvnický dělník Čubírka přesedlal na lépe placenou práci v lomu a ona zůstala v domácnosti. Brala si pomocnici na úklid, chodila do Sokola, s dětmi do parku a s manželem čas od času tancovat. Idyla skončila, když 35-letý Jan náhle zemřel. Zavalila ho kamna, která snášel z půdy. Ona chodila v černým, místo růžové mašličky nosila černou mašličku, černý šátek, chodila v černém.
lidi litovali. Pan Čubírka byl pojištěný pro případ úrazu. Pokud vím, vyplatili jej pojistku, lebo to byl úraz. Tu sumu už nevím přesně. 16 alebo 30 tisíc, to bylo, nemůžem to tvrdit. Vím, že si za to koupila obývák. Uplynulo 13 let. Mezitím se vdova po Janu Čubírkovi seznámila s Ambrózem Ščepkou a odešla s ním sem na jihozápad Slovenska, na samotu v okrese Trnava. Ščepka měl nízké čelo, hrubé opilecké způsoby a smradlavou práci při dobytku. Čubírková, která si v Trutnově ve slušné čtvrti žila jako panička, klesla do chudého prostředí jezeďáckého statku. Jejich vztah, ze kterého vzešla další tři děti, začal rychle upadat. Je pravdou, že ona byla velmi čistotná žena. Dbala na svoj zovňajšok, na svoju domácnosť, o deti sa starala. A jej jak si nekonvenovalo to, že pán Ščepka pracoval na družstve v živočišnej výrobe, že chodil z maštále špinavý, neumytý, že jej nevoňal a tak. Hovorím, ale že ste si vybrali ten termín, lebo sa to stalo na sviatok Ambróza. Toho večera přišel Ambróz domů silně opilý. Poručil si otcina svoji oblíbenou natrubku a pak, když poslali děti spát, sliboval ženě lepší život. Popíjali jsme, on mi ještě boskal ruku. No, ona tou poboskanou rukou potom, keď pán Ščepka si svoj pohár dopil a odpadol na stole, zaspal, začala konať. Najprv zobrala sekáč, priležím ho na krk a začala búchať sekerou, potom sekáči. Ale naspodu mala meké, tak jej to strpalo a ten sekáč nechcel sa nejak tak zakvačiť do toho živého tela. Tak potom našla tam nejakú, neviem, čo to bolo, podložila mu pod krk a sekerou mu tú hlavu usekla. To oddelenie vykonal ten útočník, respektíve tá útočníčka, niekde vo výške 4. krčného stavca. Podstatné je, hádam jedno, že v tom čase, keď vznikli tieto rany, ten Ambróz Ščepka ešte žil. Tam sú dve veľké tepny na každej strane, z ktorých to muselo masívne krvácať. My sme aj predpokladali, že na tom mieste, kde došlo k tomu oddeľovaniu hlavy, musí byť veľká krvná mláka. Deti spali už, ale tá najmladšia sa zobudila, pretože potom, keď Čubírková bola vo väzbe, tak sme jednou cestou z väznice navštívili tú najmladšiu v detskom domove v Bernolákove a tam nám práve tie pracovničky hovorili, že je to strašné, že tá malá niečo videla a že deti grupuje okolo seba a že im hovorí mama, tatu. Tam bol jeden syn vo veku, myslím, okolo 15 rokov a predpokladalo sa, že mohla mať nejakého pomocníka. Dokonca toho chlapca vypočúvali, ale tie jeho výpovede boli také nejaké nejasné. A keďže bol maloletý, nechali to potom tak. Tie dospelé deti, oni museli niečo vedieť. To sa predsa nedalo, aj keď Čubírková do rána by bola všetko chcela zlikvidovať, to nemohla. Tam museli nejaké stopy ešte byť. Bola to matka, tak zrejme zamlčali, čo sa zamlčať dalo. Tak rozmýšľala potom, čo s tým bude robiť. Tak našla vreco tam doma, priateľka vedela, kde ich má. Položila ona to vrece a na tom vreci ho ťahala k tej peci. Ešte nebolo rozhodnutá, čo s ním spraví. Potom sme sa zúčastnili rekonštrukcie priamo na políčku a tak tam pani Čubírková detailne všetko opakovala. A dostala sa do takého tranzu, že dovtedy tam pôsobil figurant a on dostal strach a povedal, že
ona je schopná ještě raz to urobiť a na mne, tak potom je podstrčili figurínu z výkladu a tak ju rozštvrtila doslova tak, ako to urobila a potom do tej pece. Čiže ona ho najprv tlačila nohami dopredu a potom sa to spriečilo na horný končatniak, tak to musela vytiahnuť deopačne. Zakúrila tam to bolo z pondelka na útorok a to v stredy myslím, bo 2-3 dny celkom kúrila. Po Ambrózovi byla mezi tím scháňka. Ptala se sousedka, když si od ní Čubírková půjčovala nákupní tašku, údajně na mléko. Ptali se chlapi z maštale, když nepřišel klimit a posílali Irenu na policii. Vzala to při jednom. Mléko, věci do čistírny, zbytky kostí z popela i hlavu. Hlavu odseknutou, zabalila do monterek, dala do tašky. Šla směrem na Smolenice. Prišla na mosti, ktorý vedie cez rieku Trnávka, tam hodila tie kostičky a odtiaľ cestovala smerom do Smoleníc. Odišla vlakom do Trnávy, ale nejak pendlovala. Ona prišla ke mne a povedala, že kam idem. No som mi povedala, že idem do Trnávy. Ona sa pýtala, že čo ešte pôjdem robiť. No a rekla, pôjdem sa vybaviť, čo mám treba, pôjdem domov. A ona mi tú kabelu položila k nohám. Tohle setkání Irenu zaskočilo. Chtěla se zbavit hlavy, ale nepotřebovala k tomu svědky. Zvlášť ne úřednici z Národního výboru. Vystoupila tedy v Trnavě až za ní, rozhlédla se po nástupišti a stranou pozornosti lidí našla odstavený vlak. Je to třetí kole, kde byl vlak v tom čase odstavený, keď tam vložila tu hlavu. Potom ta drobná žena skutečně zašla do mlékárny, do koše u pošty, odhodila skrvavené monterky a zamířila na policii. Z té se pak vrátila domů už jen na jedinou noc. Když jsme ho vězli do Bratislavy, v tom autě jsme ho zobrali po cestě do vězby. A hovorím, pani Čubírková, proč jste nespálili aj tu hlavu? Mohli si mať pokoj. No, hovorím, tak chcela jsem, aby ľudia věděli, že mám už neopustil, ale že je mrtvý. Aby tu jeho hlavu v tom vlaku našli. To byla taková, je to nějaká taká ženská ješitnost. Když se to všechno zrekapitulovalo a popozerali jsme všechno, napísali jsme posudky a tak dále, byla ještě potom nějaká další úvaha, zjistilo se, kdo je ta paní Čubírková, že? A ukázalo se, že ona vlastně přišla, vrátila se na Slovensko z Čech, a bývala predtým v Trutnove. A už medzi tým spolupráca tých útvarov bola natoľko úspešná, že sa zistilo, že ten jej prvý muž zomrel pred, tuším, 14 rokmi alebo kedy. A za tých nejakých okolností, ktoré tak celkom jednoduché neboli. Na tomto míste sa práve začalo vykopávať. A došlo se k tomu až, že se v klepce, která byla vyndána a bylo na tom vidět, že je proražená. Totiž to oni hovorili, že on išiel s tými kachlami hore, alebo išiel pre ně, to už si celkom presne nepamätám, ale že sa pošmíkol, spadol dole a kachle na něho. Tam vznikli, pokiaľ sa pamätám, vznikli veľmi typické poranenia klenby spodiny a tvárovej časti, ktoré vonkoncom nesvedčili pre nějaký rozsáhlý predmet, který by na to bol padol, ale na sústredené násilie na tu oblast vľavo. A to, aj keď to už bolo toľko rokov, pochopiteľné mäkké časti boli preč, ale dôkazová sila toho bola značná, pochopiteľne. Tak tedy i první muž Ireny Čubírkové byl zavražděn, ale kdo vraždil a proč? Znovu ona. Keď už sa dopustila tejto druhej vraždy, tak mi to už bolo jasné, že ona je natoľko chladnokrvná, že jej to vôbec nerobilo nejaké problémy. Ona proste mala na to. Začalo to nevinne. I když se manželství Ireny a Jana Čubírkových jevilo ideální, ona v něm úplně spokojená nebyla. Ten pan Čubírka bol, to bol horník, to bol baník, ktorý veľmi veľa pracoval, robil 16-ky, čo je namáhavá práca samozrejme.
A potom, keď prišiel domov, už s ním nebolo žiadne reči, svalil sa do postele a spal, pochopiteľne. Irena byla ale mladá, hezká a plná života. Toužila se bavit. Mezi tím, co byla sama doma s dětmi, barvila si vlasy na blond a natáčela pro své nápadníky. Vytíženého Čubírku podváděla nejprve s jeho šéfem od Baťů a později s Václavem Bernardem, železničářem. No, Bernard byl u tehdejší ozbrojené ochrany železnic, Grobián to byl. Jeho výroky byly, já mám pistoli a kdo je víc. To jako používal každou chvíli tento výrok. To on chodil ozbrojený s pistolí, že? Který mi hovoril, že byla zalúbená do pána Bernáta. No a nevěděla vyřešit ten problém jinak, jako tak, že musí likvidovat Čubírku. Motiv měla Irena a motiv měl i Bernard. Protože když manžel na jejich pletky přišel, postaral se, aby ozbrojeného a angažovaného straníka s 6 obecními sesadili na obyčejného vyhybkáře. To mohlo ještě víc utvrdit jeho chování. Takový hrubý a někomu se pomstí. Ona vtedy tu vinu viac menej zvalovala na toho svojho bývalého milenca Bernáta, že teda on ju k tomu mal, aby sa ho nejak zbavili a neviem, čo on myslel, veď on mal manželku a nakoniec ona ešte aj tu získala na to, aby jej pomohla. Všetci sme boli pri tom, aj pán Bernard, aj pani Bernardová, ja som tam bola, ne? Tak Bernard dal návrh, že ho zabije, aby sme ho ako zabili, ne? No tak nikto proti tomu nebyl. Ešte jedna žena mne povedala, že by bylo dobré, že mne bude dobré, keď sa ho zbavím. A tak se podivný manželský trojuhelník naivně pokusil otrávit ubohého Čubírku pilulkami na ženský výtok. Nepodařilo se ani vylákat oběť do lesa a oběsit, ale třetí příležitost se nabídla sama. V den 6. výročí svatby by nepohodlný manžel kapky na spaní a zradu ve své sklence nečekal. Model se opakuje, rodinná slavnost, bezvládnost, vražda. Keď sa to stalo, tak ráno som išla na nákup, prišla som Bernardom. Medzi tým pán Bernard išiel tedy kúpiť tú farbu, no a pri tom, že kúpil spávací kapky a pálenku. Když som to přivez domů, tak som tu s Taškou přihral paní Čubírkovi. Pak som si šel něco sněst a paní Čubírková říká, já jsem se pohádal s manželem, jestli mě prostě ten Honza nase, tak mu to do toho naleju, do té kořálky a zabiju ho. No tak já jsem potom odešla domov, uvarila jsem oběd, dala jsem to víno na stůl, no a išla jsem do izby, tam jsem z té pálenky vypila jedno štampre já, ty kapky jsem tam nalejla. Při rekonstrukci první jako byla povinnost si s ní připít, protože říkala, že první připítek byl na smrt, že jo. No a potom jsem mu naliela jedno štamprle, no a on povedal, že čo mu dám, keď to vypije všetko. Ja som povedala, že mu dám pusu. No tak aj som to provedla, tú pusu som mu dala, ale po krátkém čase už som pozorovala, že je nejaký taký ospalý, tak som mu pomohla do postele, do toho detského pokojička. Byla to malinká místnosť, kde bylo jedno lůžko, no a tam potom jsem se položil na to lůžko. Tam jsem ho uložila, prikryla, išla jsem domů do kuchyně, tam jsem uklidila nádobí ze stola, dala jsem sa pradecké prádlo. A paní Čubírková nejdřív se nade mnou naklonila a je poslouchala, jestli jako spím, že jo? No a spal. No tak jsem išla do sklepa, donesla jsem si tam palicu. No a jemu jsem hlavu prikryla, zástěrku, no a udarila se mu po hlavě párkrát. Postavila se nade mě, že jo, a mlátila mě. Přitom se mě ptala, jestli se jako nebojím, tak jsem se jí zeptal, jestli se mám bát, no a tak ona pak už neříkala nic. Já jsem se oblékla, aj chlapca, pak jsem se išla přesvědčit, jestli mu bije srdce. Takhle jsem položila ucho k němu. Manžel byl mrtvý, já jsem zebrala děcko, išla jsem k vám, Bernátom. Prišla som k vám, Foldine som povedala, že je ako manžel mŕtvý, ona sa zlakla.
Nále som pá obleca, poďme. Ta sa oblekla, išla. No a prišli sme domov, chlapca som zasedala do kuchynky a išli sme do pokoja tam. Ona ho chytla za nohy. Ja tady u hore sem ho chytla, dali sme ho pod schody a společne sme spustili. Ona mi pomohla tý kamna dať ke schodom a ja sem jej potom povedala, aby išla dole, že ja ich podržím. Ona odešla dole, ja sem tom kamna pustila. No a sama som tiež išla dole. No tak pán Čubírka ležel tady pod schodama a ty kamna na něj měli z vrchu spadnout. Pak jsme slíkli ty povlačky, zbalili jsme je, dali do kočárku, no a asi na polovici cesty šli jsme spolu. Irena Čubírková ještě pomohla manželce svého milence namočit zakrvácené povlaky a vrátila se domů. I tentokrát cestou ještě nakoupila a zastavila se u sousedů na kus řeči. Pak odemkla dětem, které si u baráku vázely sběr, a když táta pořád nešel k večeři, poslala pro něj 9letou dceru. Milující matka, mrtvý otec. Samozřejmě tak, jako ke každému takovému případu, vždycky policie nebo tehdejší sbor národní bezpečnosti musel jet, vyšetřit. No, na vzorok, protože bydlím vedle, no tak jsem se to zúčastnil, byl jsem se tam podívat, no a tím to vlastně pro nás skončilo, protože jsme neměli sebe menší podezření, že by mohlo jít o nějaký trestní čin. Došlo k pochybení místních orgánů tedy, když ten pan Čubírka zomrel, protože tam byl nějaký lékař, jméno si už mu nepamětám. Ale vím, to se potom operativnou cestou pozisťovalo, že hovoril tomu příslušnému pracovníkovi bezpečnosti, že podívejte se, on to má tady nějaký měkký. A ten povedal, ale co, na no padla kamna. A tím to zhaslo, mrtvolu pochovali a nic se s tím dále nerobilo, bohužel, protože to, keby se bylo na to přišlo hned, no tak ten pan Štěpko vyvolal si žil. No ale ono to skončilo celkom jinak, ono to bylo potom odhalené až potom a vtedy tě děti zatrpkli v oči té mámy. Spadla klec. 13 let utajovaný zločin vyplaval na povrch a povedená trojice se ocitla před soudem. Václav Bernard dostal za spoluúčast na vraždě 12 let a bylo mu odňato vyznamenání za vynikající práci. Jednoznačně by byla patrila na lavicu obžalovaných aj paní Bernardová. Dostala se z toho ani nevím ako. Nevím, byla jen svědkyňou. Irenu Čubírkovou soudili za dvojnásobnou vraždu. Karty byly vysoké. Hrálo se o trest smrti. To se pojednávalo v porotné sieni. A vím, že při některých otázkách přišla až celkom blízko k nám, kde jsme seděli jako znalci, a odpovedala. Robila dojem normálnej, kľudnej, vyrovnanej ženy, která nemala žádného zvláštného. A nás se samozřejmě ani nič nepýtala, protože je otázka, či vůbec rozumela tomu, co jsem rozprávala, alebo co znalci teda po této stránke rozprávali. Nerobila na mě dojem vražetkyně, také, jako by si člověk představoval. Keď byla řeč o tom, že si ona dala předpísat volejaké prášky a to tomu Čubírkovi dávali, aby ho otrávili, alebo čo já vím, čo s ním spravili, vtedy přišla k nám a povedala, no prosím, já jsem vždy dobře spávala, aj teraz vo vezení dobře spávám, já nepotřebujem žádné prášky. To ma trošku prekvapilo, že tak dobře spává v tom vezení, hoci má za sebou dva také velmi vážné skutky. Bola pevná, to vám môžem povedať. Keď som prišla za ňou na návštevu už do Prahy, pred teda odvolacím pojednávaním, tak pani Čubírkovú mi priviedli. A ona mala natočené vlasy na papierky. Hovorím, a čo to znamená? No nemôže mi znásud neupravená. Sama sebe charakterizovala Irena Čubírková jako společenskou osobu, která se nedokáže zlobit. A když tak jen chvilku. Při dojemné četbě se rozpláče. Psychiatři naopak konstatovali citovou chudobu, primitivnost a psychopatické rysy. Ty ale nesnižují její schopnost rozpoznat, co dělá. Za své činy je plně zodpovědná. 14. července roku 1966 vynesl nejvyšší soud v Praze nad Irenou Čubírkovou verdikt trestu smrti. Bylo strašné, to ještě mi dnes zimom riavky jdu po těle, keď si představím, jak ty děti všetky na to pojednávání
prišli, vstúpili do pojednávacie siene všetci v čiernom a každý v ruke červený kvet. Bola to scéna proste jak nad hrobom. No. A viem, že pani Čubírková vtedy si vyžiadala pohár vody, lebo zdalo sa, že to asi ťažko unesie toto. No a však viete, to tam nejaké lúčenie a také niečo, to sa nepripúšťa, takže len prechádzali okolo seba tie deti snad nejak, tak nejakým posunkom s tým kvetom sa s tou mamou rozlúčili. No ale čo bolo v ich duši a tak, to je ťažko povedať.